českém klubu M13 na Bitvě kapel. Dnes si představíme kapelu Brinfield a se mnou je tu Patrik a Jirka. Můžete nám představit zbytek kapely? Ahoj, naše kapela se skládá ze 6 členů. Bicí nástroje Patrik, baskytara Míra, akustická kytara Cedník, elektrická kytara Lik, akordeon, který naši kapelu nejvíce dělá výraznou, a zpěv. Jak dlouho spolu hrajete? Hrajeme spolu zhruba půl roku a před tím, než jsme se v té aktuální sestavě sešli, tak jsme se asi 2 roky skládali dohromady a teď konečně máme koncerty a hrajeme i před lidmi. Vaše kapela míchá dohromady punk, folk, ještě i vlastně prvky roku. Jak jste přišli na tuhle kombinaci? Vzhledem k tomu, že v naší sestavě máme 6 členů, tak každý člen do toho dodává jiné prvky a každý poslouchá také jiné interprety. A tudíž nemůžeme určit jednoznačný žánr, protože je to opravdu zrovna třeba o individuální skladbě, který prvek si tam kdo vnese. Občas to bubeník bouchne na punk a občas to bouchne na folk. Brinfield, to je docela zajímavý název. Jak jste na to přišli? Byl to původní nápad, nebo vás k tomu vedl nějaký brainstorming? Tak přišli jsme na to po jedné z našich zkoušek klasicky v hospodě u piva, kdy jsme byli vlastně rozebrat, jak se zkouška vyvíjela, zdali něco zlepšovat. A vzniklo to prostě jenom tím způsobem, že jsme chtěli z původu hrát brněnský pověsti. Byla to taková myšlenka, že by se brněnský pověsti, jak to říct, no, že by se prostě zhudebnili. Jo. Nebyly by to čistě jenom povídky, ale dal by se jim příběh hudební a prostě by se to zpívalo. Bohužel se nám to teda nepodařilo. Nepodařila se nám teda ani jedna nějak zhudebnit nebo ani publikovat, která by šla. A říkali jsme si teda, že když už jsme byli všichni Brňáci, nebo jsme Brňáci, tak že prostě tam ten Brin zakomponujeme. A field, to už bylo v angličtině jako pole, tím, že jsme chtěli hrát jako na brněnském tom poli působení, jo, že jsme prostě chtěli hrát i v Brně. Takže proto vzniklo německý Brin a anglický field, spojení prostě jakoby dvou slovíček. Za tak krátkou dobu sice, ale co byl váš největší úspěch? Za náš největší úspěch považujeme, že jsme nahráli 3 písničky úplně sami, bez cizí pomoci, a nahráli jsme to ještě právě v bývalé zkušebně ve sklepě za pomocí našeho kytaristy, který nyní s námi taky už nehraje, Dominika Kořeného, a za tohle mu chceme poděkovat, protože se s tím opravdu nadřel a výsledek podle nás stojí za to. Je to vlastně, jsou to jediné naše 3 skladby, které jsou dozatím nahrané. A budeme doufat, že do budoucna se nám podaří nahrát samozřejmě víc těch skladeb, které teďka už máme. Jaké plány má vaše kapela do budoucna? Tak určitě budeme chtít hrát dál. A dál to prostě rozvíjet a konečně koncertovat i mimo Brno, aby jsme se prostě dál ukázali. No, uvidíme, zda se nám to podaří, ale pevně věřím v to, že jo, protože za toho půl roku jsme udělali neskutečně moc práce. Ať se týče toho hraní, zlepšení, rytmiky, cokoliv, prostě super. A jeden z nejbližších cílů určitě bude nahrávání celého alba. Myslíme, že do 4. roku se k tomu určitě dostaneme. Čí nápad byl přihlásit vás do Bitvy kapel? Nápad vzešel od naší manažerky Lucky, která teda sleduje veškeré takovýhle dění a přihlásila nás do téhle Bitvy kapel, za což teda strašně děkujeme, a hlavně je to pro nás jako způsob, jak se taková neznámá skupina někde ze sklepa dokáže zviditelnit. Já děkuju za rozhovor a přeji hodně štěstí. My děkujeme. Chceme vás pozvat všechny na soutěžní kolo Bitvy kapel. Nyní si můžete poslechnout malou ukázku. Thank you.
směle po cestě dál. Nevíme, zda nás čeká zatracení nebo ráj. Čím víc získáváme, tím víc nám něco schází. A moralisti dál hrách na stěnu hlásí. Vždy z písku stavíme, pak mocně se divíme, že sty se časem hroutí, srdce se žalem moutí. Vášnivě sníváme o tom, co nemáme, nepřekročíme svůj stín, duše testivě bloudí. Tak nějak hádáme, co vlastně hledáme, rychlostí závratnou životem spěcháme. Tak nějak hádáme, koho z nás napadne, že dojít cíli cest, není to podstatné. Krásným dívkám do očí hledíme, při nocích bezesných, jen po nich toužíme. My zdat jim lásku v podstatě nesvedem, však když je získáme, lehce je podvedem. Poslední milenka na loži spočívá, na kose pod hlavou, krev čerstvá upívá, že je nám jasné, i přesto hádáme, a tenhle scénář už asi poznáme. Tak nějak hádáme, co vlastně hledáme, rychlostí závratnou životem zvykáme. Tak nějak hádáme, kdo z nás napadne, že dojít cíli cest, není to podstatné. Tak nějak hádáme, co vlastně hledáme, rychlostí závratnou životem zvykáme. Tak nějak hádáme, koho z nás napadne, že dojít cíli cest, není to podstatné. Ahoj! Dáme to tam, to bude prdel. Počkej, co chceš teda, čím začneme? Nezmínil jsi tam Michala, jakoby harmonikáři, když představoval skupinu, tak jsi řekl z harmonikáře, jo, a neřekl z Michala. Tak to by mohlo být docela jako prusadu, že znáš, že jak sice jsme řekli, že jsme klidní, tak on je výbušné povahy, tak jo, to nenasral. Já vím, jak to ale zaoblít, aby fakt ty byl nasraný. Nevím, už měl něco říct, no, teď už...